očima experta. Češi sice prospali úvod a čínské fotbalisty pustili do vedení, nakonec ale za výkon můžou poslouchat chválu. Po obratu ve druhém poločase národní tým boj o třetí místo na přípravném turnaji China Cup zvládl a zvítězil 4-1, skóre mohlo být ještě vyšší. Výtečně zahráli střídající Šik, Krmenčík i Kadeřábek, které v hodnocení pro eSport.cz chválí fotbalový expert Martin Hojský. Co říká na formu českých útočníků, co utkání rozhodlo, kdo z českých hráčů se mu na hřišti obzvlášť líbil, kde má Jarolímův výběr přednosti, kde naopak slabiny, a má mužstvo potenciál na to, aby zvládlo ostré podzimní zápasy v Lize národů, co říkáte na výkon českého týmu proti Číně, byl jasně vidět rozdíl v kvalitě obou týmů. Přenesli jsme se přes nepovedený začátek, hráli jsme dobře kombinačně, byly tam výborné individuální výkony. Už v první půli jsme byli kombinačně silnější, ale nedostali jsme se pořádně do koncovky, to tam chybělo. Určitě českému týmu pomohla střídání, příchod Krmenčíka byl dobrým tahem, moc se mi líbili oba dva krajní obránci Novák s Kadeřábkem. Kadeřábek tam sice měl hodně technických nedokonalostí, ale jeho aktivita byla vynikající. Novák z druhé strany to samé, výborný výkon podal Kopic, hodně si dovolil, přečíslil, obešel soupeře, měl i nějaké finální akce. Zaslouženě jsme Číňany přehráli, byl obrat ve druhém poločase daný spíš tím, že Číňané odpadli, nebo naopak českým zlepšením, oba aspekty jsou vždycky důležité, zápas nikdy není o jednom týmu. Soupeře jsme přehráli hlavně způsobem hry, rychlou kombinací, využíváním křídelních prostorů, dobře jsme točili hru, oba dva beci se do hry hodně zapojovali. Když hrál druhou půli napravo Barák, hodně to stahoval doprostřed, a pro Kadeřábka tam bylo dost místa. Ale je potřeba do těch prostorů nejdřív dostat balón především od středních záložníků, což se dařilo. Trávník podle mě odehrál dobrý zápas, Darida také, pomohli Čechům tři rychlé branky, takové tři góly srazí každého. Když Češi prolomili střeleckou smůlu, Číňany to úplně položilo, psychicky byli dole. Nechtěli dostat 6 branek druhý zápas po sobě, s Walesem prohráli 0-6, málem se to povedlo, to je pro český tým dobrá zpráva. Na reprezentační úrovni sice rozdíly mezi týmy jsou, ale každý zápas je těžký. Navzdory náročnému terénu Češi dobře kombinovali, hráli fakt dobře, jak důležití byli útočníci Patrik Šik a Michael Krmenčík, kteří nastoupili na druhý poločas, útočníci jsou vždycky důležití. Jestli jsou schopní podržet balón, dostat do hry spoluhráče, jak jsou aktivní v nábězích za obranu, jak jsou aktivní v 16, oba dali gól, to je pro ně super. V tomhle zápase jim to vyšlo, je to pro jejich sebevědomí určitě dobře. Je potřeba říct, že takové výkony potřebujeme i proti silnějším soupeřům, tam to zatím není. Třeba Krmenčík měl v kvalifikaci nějaké dobré zápasy, ale v poslední době proti silnějším soupeřům, kde nemá tolik prostoru a stopeři jsou důslednější i zkušenější, se nedokáže prosadit. Takový soupeř jako Čína mu dneska vyhovoval, přišel do zápasu na unavenější soupeře, motivaci on má vždycky velikou. To je kluk, který nikdy nic nepodcení, jde vždycky do všeho bezhlavě a naplno, což je dobře. Pro Krmenčíka to byl vyloženě ideální zápas, můžou se s Chyckem vytvořit sehranou údernou dvojici, jsou typologicky trochu jiní, dokázal bych si to představit. Šik je hráč, který si umí najít prostor i trošku níž, dokáže se zapojit do kombinace. Krmenčík je zase klasický hroťák, určitě se to dá, tahle dvojice by společně mohla fungovat, z útočníků je ještě další možností Vidra, který má formu, škoda, že kvůli zranění nemohl odletět do Číny.